Ke spálení filmu jsme si vybrali místo, kde nehrozilo nebezpečí vzniku požáru od filmu. V uctivé vzdálenosti zapalují kolegové rozvinutý film. Oheň doběhl ke třem 600-metrovým kotoučům nitrátového neboli celuloidového filmu. Teď je již děj zcela nevratný. Kotouče filmu se rozhořívají a plameny, podle knih, mají až 2000 stupňů Celsia. Výška plamenů dosahuje 4 metrů. Mějme úctu k dávným promítačům v kinech, kteří denně zacházeli s životu nebezpečným materiálem, abychom my se mohli dívat třeba na krásnou veselohru. Přibližně do 50. let 20. století se v kinech promítaly pouze tyto prudce hořlavé nitrátové filmy. Hašení filmu bylo přísně zakázáno a promítač měl povinnost co nejrychleji utéct, na nejvýš zabránit rozšíření požáru. Jarda vám předvede, jak předepsaný sněhový hasicí přístroj je k hašení dohořívajícího filmu naprosto bezmocný. Ještě, že všechny amatérské filmy byly bezvýhradně na bezpečném materiálu.